Téměř na den 3 roky, co jsme měli své první blízké setkání s mým dnešním hostem, zpěvákem Davidem Krausem. A za tu dobu se hodně změnilo. Pamatuji si, že tenkrát byl takový, dalo by se říct, čerstvě nezadaný, možná i lehce pozraňovaný citovým životem, jak se tak v životě někdy děje. Měl své sny, touhy, představy, mluvili jsme o tom, co by si přál. No a uběhly 3 roky a věci jsou úplně jinak. Zmínili jsme i to, že se nevidíme mezi 4 očima, ale s mnoha dalšíma očima, které na nás koukají v Radio Café Vinohradská 12, a jsme tomu velmi rádi. Je to i ta šance, že bude David živě zpívat. Takže všechno živě na dvojice za chviličku s Davidem. A jen mi řekni, Davide, no usmíváš se, takže je to dobrý ty 3 roky, viď? Něco přinesli novýho. No určitě, já bych tě chtěl pozdravit. Chtěl bych pozdravit diváky vlastně rozhlasu, který miluju. A tady je úžasný, že jsme tady live, že jsou i diváci tady vlastně, že to je kavárna a zároveň studio, tak to je krásný. Takže se i těším, že tady něco budu moc zaspívat. Budeš moci, dokonce budeš zpívat už teď, ale teď ne živě, teď si pustíme tvoji Nevinu, teď ještě v klidu seď. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví. Je to zhruba 1,5 roku, kdy jsem v jednom pořadu byla a potkala jsem tam v zákulisí Davida Krause, tedy v té době asi 1,5 roku po našem blízkém setkání. Bylo to podle mě tak 3 dny po tom, co se narodila jeho dcera. A můžu vám říct, že šťastnějšího chlapa byste pohledali. David Krause teď tady s námi, není o nic méně šťastnější. Ahoj, Davide. Ahoj. Je tedy logické, že... No, vás taky zdravím, po druhé. David, je tedy logické, že se musíme k tomuhle zlomovému okamžiku dostat. Ty si podle mě tam to celé jako zacvaklo a zapadlo a dostalo ještě další level a smysl, viď? No tak já si nedokážu představit, u koho by takováhle věc byla nějak míň výrazná než u mě, protože to se opravdu za 5 sekund v té porodnici, kde jsem vlastně viděl, já jsem viděl svoji... Prosím vás, já mluvím pořád o svojí dceři a někoho uráží, že neříkám její jméno, já si pořád mám pocit, že jako chráním její soukromí, ale moje dcera se jmenuje Ester a já jsem viděl Ester, pan doktor mi ukázal ještě bříšku, takže mi ji takhle ukázal, já jsem s málem spadnul v podstatě na svoji teda partnerku a pak teda jsem Esterku viděl při tom vážení a tohle. A to je, tak já musím říct, že jsem byl naprosto v klidu, taky jsem nerodil, že jo. Ale něco se vám prostě opravdu změní úplně zásadního a pak teda následovalo krásný období i díky teda covidu, že jsme na to měli opravdu soustředění na tu malou holčičku a jenom jsme na ní tak koukali. My jsme neměli to srovnání, takže přijela vlastně mojí partnerky maminka, která byla vyděšená, že Esterka je malinká, protože Esterka se narodila o rok. No vidíte, že nejsem matka opravdu, no. Po měsíc... To je ta diskalkulie, no, viď? Narodila se o rok dřív. Přesně. Tak se narodila o měsíc dřív. A já jsem nikdy žádný miminko takhle neštudoval a ta maminka úplně říkala, Ježíš, ta je tak strašně malinká. Říkám, no ale mně přijde akorát, že jo, jako jo, má dobrou náladu, prostě všechno. Takže jsme ji takhle společně sledovali, no a dneska po tom 1,5 roku, tak už mě tam pobíhá osobnost, která je mě strašidelně až podobná. Až jsem vyděšený, aby to nedocvaklo úplně, aby tam ten Kraus nebyl celý. A hrozně se modlím, aby z té její jemné maminky tam něco bylo, protože zatím to vypadá jako prohranej souboj. Má ten nos, jako mám já, takže já furt si říkám, ty štěňátka taky rostou na přeskáčku, nejdřív uši, pak nohy, tak on se ten obličej k tomu nosu dotáhne. Jo, ale včera jsme objevili nějaký starý fotky, když jdu do vodáka nebo něco a to mě jako je 10 let, Esterce je 1,5 roku a sám jsem se úplně lek, jakože opravdu jsem říkal, holčičko, hlavně buď holčičkou, to musíme zvládnout, protože teď vypadá jako chlapeček, ale my teda se snažíme jí nechat narůst co nejdelší vlasy, je kudrnatá, je blondětá a scháníme to nejvíc princezna jako oblečení, který se dá sehnat. Ale vypadá hodně jako já. Já bych se o osobitou princeznu vůbec nebála, myslím, že ona to zvládne na té rodině. No ona má ještě jednu takovou věc, prosím vás, ten zjev, tak to řeším já, že jo, se sám vidím v holčičím provedení, jo, tak s tím se pořád žívám. Ale ona opravdu dostala do vínku tak silný hlas, že já jsem žabař v podstatě. Jo, to zaprvé má obrovský rozsah a když zve třeba, že jí vememe ten malej kočárek, který miluje,
Tak ona spustí řev, že lidi vylejzají z baráku. Včera byla v Brně a celá ulice začala vylejzat. V RP si mysleli, že auto rozjelo malý dítě. Ale Esterka jenom jí děda vzal kočárek, jo. A ona nemá hlas jako malý děti, jo. Ona má hlas jako já. Takže, takže problém je ten, že když přijde k malý holčičce, Esterka to má hrozně ráda děti, a zasměje se třeba radostí, a to teď tady nebudu předvádět, protože bych odpálil ten mikrofon, tak ta holčička nejdřív je v šoku a pak se rozbrečí. Protože je úplně v šoku, že takováhle trpaslice ze sebe dostane takovejhle vlastně hrozně hlasitý zvuk a ona pak ještě umí pískat a to zase se bojím o okna a o všechno skleněný, aby se to nevysypalo, protože já jsem nic takhle hlasitýho neviděl a chodím doma někdy i se sluchátkama, jako abych jako byl v klidu. Jo, tak manželka poslouchá, nebo manželka ještě není, ale jako moje partnerka poslouchá a já se občas vypínám, pro mě by hráblo z toho, víte, ten chlap není natolik kontaktu jako s dítětem dělaný vůbec od přírody. Ale my jsme moderní rodina, já se snažím, co to jde. Hodně jsem se našel vlastně v kuchyni, to je moje záchranná stanice a začal jsem vařit, přestože jsem nikdy nevařil. Jak vidíte, naši milí hosté, i vy, co jste na dvojce, i vy, co jste v Radio Café Vinohradská 12, hned se nám to otevřelo pro moderátora několik cest, jo? Máme tu svatbu, máme tu dále ještě dítě a máme tu recepty. Můžeme s Davidem Krausem vlastně cokoliv a ještě nebude zpívat až za chviličku na dvojce. Já všechna ta navrhnutá témata v odpovědi Davida Krause v minulém vstupu tady v Radio Café Vinohradská 12 nějakým způsobem naťuknu, ale rodila se mi tam ještě jedna otázka k malé dceři, tady můžem říkat ke starce, jo, je to, neporušujeme to soukromí. Tak prosím tě, vadějí taky škrábance, ať se dostaneme k té vnitřní podobnosti? Ano, já mám nějakou, už jsme se o tom bavili, já tomu říkám kompulzní porucha, protože ono tomu tak říkají i lékaři, nebo? Ono je to delší to slovo a to už já nedám. Ano. Takže já to zkracuji. Obsedantní kompulzivní porucha. Ano. Obsedantní to prostě tam nedám do té hlavy nikdy, takže já tu poruchu zmenšu jenom na tu kompulzivní. Tu kompulzi, ano. No. Ale to se projevuje tak, že v podstatě máte, třeba vám visí někde obraz doma a je o 2 milimetry níž na jednu stranu. A mě to začne prostě, mně se začne dělat blbě. Já pak jako vlastně musím jít a ten obraz změřit 3 vodováhama a vědět, že je opravdu vodorovně. Jo? Vlastně leze do času, že jo, ta porucha. V zásadě tobě, ne? Že bys mohl udělat něco jiného, ale musíš použít 3 vodováhy. No úžasně by třeba na zahradě, kde není nic přesně, protože příroda naštěstí tuhle poruchu nemá. A žádný tyhle roviny a dokonalý materiály tam nenajdete, takže tam jsem spokojený. Ale když třeba bych si objednal takový novej stolek, šelaková vrstva, dokonalá, lesk jak sklo, a pak přijde malá holčička a udělá vám tam takhle čáru propiskou, tak já se zhroutím úplně. Já se zhroutím. Ale normální člověk si na to zvykne, řekne, to je od malý Esterky, to je roztomilý. Já ten stůl musím dát pryč. Stejně tak, jako musím dát třeba mobil poškrábaný, protože mě ta... Jako esteticky, to není proto jako finančně. Já se přes jasně, ten škrábanec esteticky nemůžu koukat na nic. No ale ty mě si právě přiznal, proto jsem to téma řekla, že přeci jen příchodem Esterky se to začalo trochu měnit. No tenhle týden máme novinku právě, prosím vás. Já mám kuchyň, kterou jsem si sám navrh. Kuchyň je celá růžová. Takže ano. Esterce se hodně líbí, vypadá to trošku jako Barbie kuchyně, ale je opravdu veliká. A na tu hodně jsem nemocnej, na tu kuchyně, protože to považuji za svoje vlastně dílo, vlastně se v ní donedávna vůbec nevařilo, protože jsem to měl jenom jako takovej svůj pomník. Proto ty v ní vaříš teď vlastně sám, aby jsi si pohlídal. Protože já k ní mám ten vztah, no. A tak jsem vlastně začal vařit, že jo, ale vaříte tak jako, že furt otírám kapky a takovýhle prostě věci, je to porucha, prostě nemocná, že jo. No a ta Esterka vidí, že tatínek je takovej nějakej přecitlivý, ale v té kuchyni a ona do toho jde, že jo, takže prosím vás, co se mi stalo 3 dny dozadu, kdy jsem udělal obrovský kus práce sám se sebou. Přišel jsem a já si hned všeho všimnu si každý kapičky, všeho. Já jsem najednou uviděl do toho dřeva, jak říká moje přítelkyně, to dřevo je měkký, proto se to tam otisklo. Ona vzala propisku a zabořila ji takhle prostě do toho dřeva. Takže tam bylo, jak když vyvrtáte vrtačkou
No já jsem si k tomu klek, chvilku jsem prostě se na to koukal, říkal jsem si, nemůže za to, nebudeš křičet, že jo, tohleto. A hned to pro mě bylo jako taková terapie, tady s touhle kompulzivní nemocí. Mezitím ovšem přestala fungovat pračka, kde vykroutila to kroutítko. A to byl ten samej den, jo. Kroutítko prostě jsem kroutil, ale mohl jsem si, jakže jsem říkal, nevyperu a už ani vařit se mi nechce. Tady ta kuchyně je vlastně hnusná, tam jsou džuzny, že jo, prostě tohleto. Takže tam v podstatě člověk vždycky, já když odjíždím, tak se tak trochu loučím, protože člověk neví, do čeho přijede, ale nějaký škrábanec. Já to teď beru, že to dostane opravdu víte na co, jo, všechno. A taky jsem říkal, když spadne televize nebo něco, dobrý, ale novou nekupuju. Budeme bez televize, bez kuchyně, vařit na plynovém vařiči. Prostě já nebudu doplňovat věci na další ničení. Ty, co tady jsou, mám rád, nechám je klidně zlikvidovat, ale nebudu opatřovat nový. A až to vymlátí a bude dospělá, tak pak si to zařídíme znova. Dobře si to, milí posluchači, pamatujte, protože já si zase Davida po nějakém odstupu pozvu a přesně se ho zeptám, jestli už bydlejí vlastně v karavanu, v obytňáku nebo ve stanu, jak to v zásadě dopadlo. A teď už budu chtít, Davida, aby se tady u nás v kavárně zpíval. Když se ti to tak líbí od začátku, tak si teda užij i tento teda pocit tady pro naše publikum, to i to publikum, si zaspívat. My uslyšíme Mekyho Žbirku, viď, ve tvém podání. Toho uslyšíme, prosím vás, nakonec, ale teďkon s vám zaspívám písničku, protože mám tu romskou kapelu. Dobře. To mám hrozně jako vlastně rád, tak teď vám zaspívám romsky písničku, která se jmenuje Jilestár a nemám tady kapelu, neumím hrát dobře na piano, takže toho kytaristu jsem si nahrál a přines na USBčku a teď vám s ním zaspívám. Těšíme se na to a otvírá se nám další téma s Davidem Krausem na Dvojce. Prosím vás, až chvíli nebudu zpívat, to je solo toho kytaristy, který ho nahrál tady pro vás. A tu les na kames Nepe tu te chadikau A tu manadikes Dire kale palora Chamelen kamau Dire suka yagora Meradolendikau Korkorome prekady, luma a čion, páro čorson. Paledaj mange a psa, ráči čujana, mela našu dom. Sona me sova, suno mange sa, korači dža. Sonske merova, petute čeča je tu mina. Miro ilo tu kedal A tu les na kames Mepe tu te čadikal A tu manadikes Tire kale balora Čamelen kamal Dire suka jagora, mera dolendikau. Korkorome prekady, luma a čio, baro čorson. Paledaj mange a psa, ráči čujana, mela našu dom.
sonar su una manga sa coraggia so schemero va per tutte ciaccia e tu me now per tutte Děkuji. Živý potlesk, živé zpívání v Radiokafe Vinohradská 12. Zpívák David Kraus nám zpíval romsky, protože má kapelu Gypsy Brothers, říkám to dobře. Ano. Takže určitě na počest klukům a vlastně tvé velké části tvého života. Prosím tě, pojď nám jenom říct, o čem jsi nám zpíval. To je, myslím, důležité. Obsah tady určitě bude v těchto písních. To nejsou písničky jen tak... No máš štěstí, že jsem se na to ptal nedávno, takže vím, o čem zpívám. Přišel ale... jsi připravený, ano. Ano, ale je to písnička, kterou pro mě složil právě ten můj... Jo, tady na mě dělá. Manažerka, že si mám dát tu pěšinu, dobrý. Jsem dobrý. Teď to dobrý, ano, jo, máš dobrý. Ale měl by se zeptat asi paní manažerky. No, teda. Dobrý, jo, tak děkuji. No, tak vlastně ta písničku mě složil vlastně ten takový můj romský brácha, Milan Šenky, a ta písnička vlastně je o tom, že je člověk zamilovaný, ta láska není opětovaná a že by hrozně chtěl a ono to nejde, tak já jsem takovýhle písniček vlastně složil většinu, kde ta láska není opětovaná, takže vím dobře, o čem to je, ale myslím si, že ty Rómové to umějí tak jako v romantičtějci. Já jsem větší cynik, ty Rómové opravdu umějí být romantický hodně a pořád vám to nevadí a není to moc. Pořád je jim to jako, že oni mají blízko k těm Španělům a k těmhle s těm národům a já vlastně pokaždý, když s nima jsem, tak jako mám pocit, že cestuju. Vlastně na to mám hrozně rád. Zpívá se to jinak, když člověk složí písničku o nešťastné lásce, protože má nešťastnou lásku a když potom má na lásku a je naplněný a přesto tohle vypráví, je to třeba lepší vyprávět o něčem, co je minulost? Nebo to nevnímáš ten rozdíl, ať je to jako pěvecky jedno a interpretuješ to prostě? No určitě ta lehkost je hrozně důležitá, aby jí člověk měl, ale já vlastně mě hrozně pomohlo v životě, že když se mi stalo něco těžkého, tak vždycky jsem pak měl pocit, točil jsem třeba s paní Zelenkou, jsem točil duet, který jsem dal Pouhý známý a vlastně předtím jsem dostal kopačky asi týden předtím, takže jsem se tím Pouhým známým opravdu stal a vlastně mě to hrozně pomohlo, ta písnička, protože on to člověk ze sebe nějak dostane líp, pak zároveň v tom má tu vzpomínku v té písnice na to a vlastně si říká, že jsem se tak tenkrát trápil, teď můžu být šťastný, že se to vůbec stalo, že vlastně já jsem šťastný za ty kopačky, protože bych neměl esterku, že? Nádhera. Jsi ten typ, co teda umí jenom tu písničku, kterou zpívá, naučí se výborně ten text a s hudebním sluchem to třeba umí i dobře napodobit ten jazyk, anebo už i tou romštinou trochu vládneš tím, že teda vlastně s klukama jezdíš a já vím, že mluví normálně česky, ale tak je to jazyk, který je tam blízký a používáte ho, tak jak to tak je? Tak já používám slova jako more, love, že jo, tyhle ty základní věci, které vlastně s tím uděláte už pak všechny věty, které jsou potřeba. More a love, jo. Love jsou peníze, more se dá říct jak vole, jo, to je prostě na všechno, furt. A pak samozřejmě gáčo, což jsem já. No, ale pozor, já vám musím říct jednu věc, já jsem vlastně první, kde jsem s touhle kapelou romskou zpíval, byly romský festivaly, kde Romo... Takže i ten největší Kamoro? No, tam jsme začínali vlastně, nás si vybrali jako jedinou českou kapelu na Kamoro vlastně. Jsem chtěl říct, že Kamoro znamená slunce. Ano, no tak vidíš, to já nevím, třeba. Tak pro mě je Kamoro Kamorem. Jsem rád, že jsem tě naučila romské. Sluníčko, no tak to je hezký, to si zapamatuju. No. Mě to totiž říkal, když jsem byla malá, jeden pán, Kamoro, ty jsi takový Kamoro, tak proto to vím. Tak já jako sluníčko úplný nebyl, tak mě to nikdo neřekl. To mě to neříkali. Ale máš doma určitě Kamoro, tak povídej o festivalu. No a my jsme vlastně začínali tady na tomhletom romském festivalu, bylo nám to jako, mě bylo ctí, já jsem jenom říkal, je tam jedno nedopatřený, já nemám s Romama vůbec nic společného. Takže je to největší romský festival na světě, kde jsou Romové z Ruska, z Francie, ze Španělska. Musím vám říct, že festival, kde bych měl takhle dlouho husí kůži, vlastně od začátku festivalu až do konce, na konci mě vyzval organizátor festivalu, abych šel zpívat romskou hymnu jako jediný podvodník, protože s Romama nemám nic společného. Tak jsem mi tak jako šel zpívat, jsem si říkal, to je tak šílený, že proč ne, že tak si budu hrát na Roma. Teď už nosím na koncertech i zlatý prsteny,
Malinko jsem si udělal takový jako další, prostě jako třeba Johnny Depp má Piráty v Karibiku, tak já mám romskou kapelu a hraju si trošku na Roma, to mě v podstatě baví, ale můžu vám říct, že ty Romové to ode mě berou, neříkám vám to tady sám za sebe, protože to na těch akcích vidím, takže nejenom, že vlastně hrajeme na těch romských festivalech, jako že jsme třeba hráli teďkon v českým, jak se tam jmenuje? Radši to nebudu. Krumlov, v Těšín. Ano, ne, Krumlov, přesně. Já vždycky něco hrozně chci říct, tak to nevím. Ale v Krumlově vlastně je krásný romský festival, ještě s tím Krumlovem. A tak jsme tam hráli a opravdu tančili ty Romové a myslím si, že mě berou. Tak toho si s tím vlastně strašně moc, že můžu vlastně s romskou kapelou vystupovat před romským publikem nebo na Kamoru, což je největší světový romský festival. No ale já se těším, že my s tou kapelou vlastně ukážeme tomu gádžovskému publiku ty písničky. Protože ty, co my hrajem, tak z jedné části vlastně jsou to takový ty protřelý vlastně hity romský, pak jsou to nějaký balkánský písničky, pak já tam mám taky nějakou písničku, ale já bych to hlavně chtěl prezentovat před tím neromským publikem, protože mě jde o to, aby třeba lidi, co mají o Romech nějaký špatný mínění nebo divný, tak aby viděli, že opravdu jsou tady Romové dobrý, kteří pracujou, jsou dobře vypadají, jsou elegantní, navonění prostě mají obrovský charisma, krásný mužný hlasy a je to v podstatě obrovský vývozní artikl, který si myslím si, že s touhle kapelou je můj sen si zahrát venku. Tím moc rozumím, já taky ráda ukazuju, co je v lidech krásný. Například v mém dnešním hostu v Davidu Krauzovi na Dvojce. Nevím proč, nebo možná vím proč. Mi tak jako naskakuje ještě jedna oblast, na kterou se chci Davida Krause, mého dnešního hosta v Blízkých setkáních, zeptat v rámci toho, o čem jsi mluvil předtím, nebo no to není úplně v rámci toho, ale minule jsme to neprobrali. Pořád ještě k tobě patří, nebo děláš projekt kolem Hate Free Kultur? No tak já jsem si a ho... A pojď mi to když tak přeložit teda, jako ano, o co šlo. Ano, Hate Free je vlastně nenadávej, jako ano. V podstatě někomu, kdo má třeba jinou barvu pleti nebo je jinýho náboženství. Tak já si myslím, že to vlastně v té době, kdy to vzniklo, tak mě oslovili, protože měli pocit, že já jsem hejtovaný. Já jsem ten pocit neměl, jo. Měli ho možná oni, jo. A stejně jako vlastně někdo z Romů, kterých se zeptáte v mý kapele, jestli má problém s rasismem, tak vám většina řekne, že ne. Jo, takže často tyhle ty věci zakládají lidi, kteří nemají úplně ponětí o tom, jak se lidi cejtějí a sice dělají dobrou věc, ale ona třeba není potřeba, jo. Takže mě si vybrali jako teda oběť hejtování. Myslím si, že jediný důvod, proč si mě mohli vybrat, že teda jsem mohl být pro někoho synem otce a za to jsem byl teda hejtovaný, že jsem v pořadu svýho otce, tak to je jediný asi důvod, proč si mě mohli vybrat. Ale já si myslím, že ta doba, že to je hezká věc, určitě je potřebná, ale myslím si, že ta doba se tak zásadně změnila za tu dobu, co tato organizace vznikla, že už je to tak všechno přehnaný. Jako tím myslím ty pohlaví, jo, tím myslím bourání soch ve Spojených státech, takovýhle vlastně jako věci. Ono, jako vyhrotilo všechny směry. Ono se to vyhrotilo zase. Všechno je dneska vlastně v úplných extrémech. Ještě ten covid, tady co se teď děje, že jo, všechno okolo nás, tak já si myslím, že jako na to stačí být slušný člověk a nemusím hejtovat a nemusím ani nehejtovat. Prostě, čím, řešit hejtování no, nebo neřešit, rozumím. Jako... Těch slušných lidí pořád ubejvá, takže já se budu teď snažit jedno vychovat tady a myslím si, že zase zabývat se tím, jestli někdo řekl černý nebo bílej, to mě taky přijde na palici celý. A že se nandavají vlastně třeba herci tmavý pleti do filmu historické, kde nemají co dělat, je na hlavu. Takže svět se zbláznil, myslím si, že tenhle ten blázinec přišel z USA a je mi líto, že se dostal až sem a takhle brzo a doufám, že už to někam dál neporoste, ale myslím si, že stačí být slušnej. Řekl jsi to nádherně, to rozhodně, myslím, že aplaus v Radio Café Vinohradská 12 snad je přenášen i ven. Mě k tomu napadla ještě jedna věc, tak je to jenom úvaha, jenom myšlenka, si povede k nějaké odpovědi, protože jak jsi velmi hezky řekl, oni měli pocit, že jsem hejtován, já ten pocit nemám, což je vlastně ideální stav, protože jde o tvůj pocit, jak ty se cítíš během svého dne a života. Jestli to taky není trošku dáno tím,
rozdílem mezi běžnou realitou, tím, jak se tady vidíme, slyšíme, jsme vedle sebe, a mezi tím, co je takzvaně na internetu, co je takzvaně na sociálních sítích, co je takzvaně v diskuzích. To skoro nejsou jako dvě různé planety. Někdy ten pocit u některých témat mám. Byť se asi ovlivňují, bohužel tam tu naší. Já si myslím, že přesně, jak říkáš, myslím si, že to znáš i sama velmi dobře. A jsou věci, které člověk, který chce pracovat v showbiznisu, nesmí číst, což jsou přesně tyhle ty šílený bulvární vlastně komentáře, kde píšou lidi pod neznámýma jménama, přezdívkama. A je to opravdu stoka. Jako, mám radost z jediné věci, že před 20 lety, když o vás napsali nějaký nepravdivý bulvární článek, tak z toho byla událost. Člověk se bál třeba vyjít na ulici. Dneska se vůbec nic nestalo. Dneska se sejde těch 5 chudáků tady na tomhletom fóru, oni se tam mezi sebou znají, kočička za strmanem se znají, tak si tam zanadávají a tím to končí. Druhý den nikdo neví, že o vás někdo něco... Těch zpráv je tolik a tolik těch zpráv je prolhanejch, že se v tom vůbec nedá orientovat. Takže lidi vlastně od těch zpráv odcházejí nebo si vybírají. Proto já se poslouchám rozhlas, pro mě rozhlas hladí v podstatě po duši. Říkal jsem si, jsem možná starý nebo něco, ale mě to dělá strašně dobře. A to, jak mi dávkuje ty zprávy, hlavně ty optimistický s těma negativníma, to na něm mám strašně rád, že to dělá za mě, protože já si to nadávkovat neumím a pak mám zkažený den. Takže já doporučuji vlastně právě třeba ten rozhled, že to umí hrozně hezky, protože zase nevědět nic o ničem v dnešní době si myslím, že taky úplně není dobrý vlastně nápad, no. Hladit po duši budeme dál, protože náš dnešní host David Kraus bude zpívat a jak jsme říkali předtím, teď už to bude ten Meky Žbírka, což je úžasná kombinace. No ta kombinace, protože já ho jedu teď zpívat vlastně na jeho tribute, tak do Londýna, pak má ještě v Praze a do toho teda vlastně my budeme uctívat tam pana Žbírku, do toho samozřejmě celá Anglie uctívá paní Alžbětu, kterou jsem taky zbožňoval, takže já s toho mám takový pohnutý pocit a jsem vždycky, když takhle někdo mě si vyžádala vlastně jeho žena, tak já jsem, člověk je až přemotivovaný, když to jako vlastně zpívá. Já vám zaspívám písničku, která je podle mě nádherná a jmenuje se Fair Play a je to krásný text s krásnou hudbou a myslím si, že je velmi aktuální. I k našemu povídání na dvojce s Davidem Krausem, tedy Fair Play živě z Radio Café. Kto siahá po hviezdách, ten musí skrotiť strach. Je krásné zvíťaziť, len nikdy nestrať cit. Tou cestou širokou vždy kráčaj bez okou. Ak nechceš priveľa, tak dojdeš do cieľa. O, život nehrá fér, čítam z tvojich tak stále ver. Krásné zvíťazit,
ale nikdy nestrací. Tou cestou širokou vždy kráčaj bez okou. Ak nechceš priveľa, tak dojdeš do cieľa. Život nehrá fér. Krásná kombinace Davida Krause a Mekyho Žbirky. Proč to jsme slyšeli od Davida před chviličkou? To byl právě ten slušný člověk pro mě vždycky. No. Pro všechny si myslím. Myslím, že to někdo, koho si chcem právě tady v rozhlase připomínat a je tomu dobře, že se bude konat to, co konat bude, to, že jsi nám to tu připomněl. Ale ještě u toho Mekyho, ty s ním máš, myslím, já už teď nevybavuju, však nám to povíš ty, nějakou historku i v rámci ještě tenkrát tvojí slavný písničce o Zuzce Norrisový, ne, ty jsi to s ním konzultoval, nebo já vím, že to někde se objevilo jako jeho jméno v této souvislosti. No, já jsem vlastně byl ve studiu poprvé v životě. Byl jsem jemně namachrovaný, protože jsem vlastně, bylo mi 20, dostal jsem velkou smlouvu s vydavatelstvím, mohl jsem si dělat, co jsem chtěl. Takže rovnou jsem opravdu vyletěl až moc nahoru. A měl jsem písničku vlastně pro Zuzanu Norrisovou, do které jsem byl úplně nemocně zamilovaný. Akorát teda Zuzana vůbec nebyla žádný zájem. Písnička byla vlastně takový moje opravdu vyvrcholení pro mě a vlastně jsem si říkal, to je ta poslední šance, když teda ona se mnou ani nechce sejít. Jo. Vůbec nestojí o tu schůzku. Tak to budou vědět všichni, že já bych se sejít teda chtěl. Tak jsem si udělal tuhle písničku, zároveň jsem říkal, je to teď to nejautentičtější, nejpravdivější, jak vždycky se říká, že ať to má příběh, jsem říkal, příběh to má jako kráva, co byste k tomu víc chtěli. Tak jsem dělal tu písničku ve studiu, teď jsem tam kvílel Zuzano. Zuzano zároveň je to parafráze vlastně na písničku od pana Suchýho, že jo, trošku. No a zrovna tam byl pan Žbirka, už v té době, že jo, legenda, že jo. No a teď tam tak jako byl zvědavej, tak se přišel podívat tady na mladýho, prostě ušatýho, namyšlenýho. A já jsem říkal, pane Žbirka, to jsem rád, že jste tady, jo, protože já jsem se zamiloval do takové Slovenky a já tam zpívám jako o tom Slovensku trošku a tohleto a nech toho Slováka a tohleto. Já bych vlastně vám, protože vy jste pro mě vždycky byl takový gentleman, elegantní, vtipný, prostě pan dokonalej, vlastně už jenom, nejenom v té muzice, ale i v tom vystupování, tak já bych jenom chtěl, abyste si to poslech. No a teď jsem mu to pustil a teď, že jo, nech toho Slováka a Jura je nech a hlavně nech všechny a přijeď za mnou a pojď se mnou do rája, úplně jako. A bylo vidět, že to úplně není taková ta žbirkovská romantika pro něj, jo. A on pak to skončilo, já jsem teda viděl, že úplně jako z toho nadšej není a on řekl jenom takové, je to také na hraně. Jo, na hraně to také. Jo, já jsem říkal, jako moc, jako že už je to moc, víte, co mě jde o tu holku, mě je zbytek úplně jedno. A on říkal, jako, že by ubral, jo, že je to už opravdu jako moc, no. Já jsem to prosím vás udělal stejně, protože jsem paličák, že jo. Že jsi neubral, že jsi neubral to zrealizoval. Neubral jsem nic, ještě jsem přidal malinko, ještě jsem přidal. Zuzana se vytratila na 20 let, jsem ji neviděl. A pak jsme se vlastně setkali s tou Zuzanou a ona mě říkala, že to na ní vlastně zapůsobilo. Ale byla zadaná a musela dělat jako, že ne, že to jako vlastně nezapůsobilo. Já, to je hezká poenta, že se k tobě po těch 20 letech dostala ta nějak odpověď tehdejší. Je, ale před těma 20 lety by to bylo rozhodně lepší. Říká můj dnešní host, zpěvák David Kraus. Já pořád říkám, že máme blízké setkání se zpěvákem Davidem Krausem, o čemž nás samozřejmě dvakrát, vlastně třikrát s nahrávkou přesvědčil, ale ty neděláš jenom to. Tebe je možné vidět v divadle, tě možné vidět ve filmu. Tak třeba se stihneme něčeho z toho dotknout. Na Fidlovačce ještě pořád hraješ? Na Fidlovačce hrajeme, my jsme naskoušeli vlastně představení Kous. Se Šimonem Cabanem, s kterým jsem, to byl vždycky můj sen. Nevýborný. Cokoliv. Takže když mě oslovil, tak i kdyby prostě režíroval muzikál o Hrochovi, tak já bych vzal hlavní roli, protože já to člověka mám, mě hrozně blízký, to jeho, ten jeho vizuál a to cítění a hrozně se mě teda líbilo, jak pracuje s hercema a tohle je vlastně dílo, ke kterému on má speciální vztah, protože v tom filmu vlastně hraje, myslím si, tu nejvýraznější roli. Takže to je úžasná parta lidí, akorát jsme to zkoušeli 2 roky kvůli tomu covidu. No a ono se to představení vlastně, ono je to
komedie, ale ono se během toho změnila ta doba, během toho představení, a to se tak někdy stane, že představení, kde se lidi smáli, když tam přijde v podstatě komunistický generál, tak se smáli, dneska už se nikdo moc nesměje. A když tam lidi kašlali, že se dusej kouřem, tak už se taky moc nikdo nesměje. Takže my jsme vlastně naskoušeli komedii a ona to komedie už není. Ale pořád se o to snažíme. Ale to představení miluju a je to opravdu jedno z nejlepších teda představení. Jsem šťastný, že vůbec v tom můžu být, a přijďte se podívat, jestli jste odvážní. I tam zpíváš? Tam zpívám, já tam hraju vlastně tu hlavní roli takovýho toho kluka, který provádí tím příběhem celým. Je to určitě muzikál, kde zpívám nejmíň, ale on je to vlastně lyrikál. Ono se tam tak spíš jako recituje do muziky. Ale já jsem šťastný, že vůbec můžu tam jako vlastně bejt. Já jsem, oni říkali, vymyslíme ti písničku, pak mě tam nějakou vymysleli, ale já bych ji ani nepotřeboval. Já si vlastně užívám to, že nemusí být vždycky všechno to, co se očekává, a moje role je sice hlavní, ale je nejméně výrazná vlastně, je to takovej průvodce. Moc jako pro herce tam není do čeho si šlápnout pořádně, ale to je na tom ta výzva. Že jsem ten průvodce, já hraju vlastně civilně, ty ostatní postavy jsou takový jakoby hodně na moje gusto, ale já jsem šťastný, že to můžu být součástí, a je to třeba muzikál, na který bych pozval celou rodinu, a byl jsem pyšnej, že v tom můžu být. Však my taky rádi poslechneme, co tomu řekne Esterka, až to později teda uvidí. To jistě všichni uslyšíme. Tak Esterka, když se zasměje, tak je konec představení. A ještě jedna věc, myslím, že ta je na závěr vlastně moc hezká už jenom svým názvem, protože myslím, že to, čím jsme začali, tak nám hezky uzavře. A to je název filmu Láska hory přenáší. Asi to můžeš potvrdit, viď? A případně se dostat i k tomu filmu, máš-li chuť. Jste něco, na co chceš vzpomínat? No, Láska určitě hory přenáší, já na tohle to věřím. A já jsem vlastně byl zase oslovený, aby jsem tam naspíval písničku, a pak jsem tam vlastně i hrál sám sebe. Já určitě s filmem nemám takovej problém jako s muzikou. Asi bych nedokázal zpívat písničku, která se mi nelíbí, ale ve filmech, které se mě nelíbily, jsem hrál poměrně dost už. Dokonce jsem i k několika ošklivým filmům skládal hudbu. Jo? Nebo prostě není to můj vkus. Jo? Teď teda zase něco točím a já vždycky, ale pak se bojím jít na premiéru. Jo? Takže já... Jako pro mě je to takový experiment, já se pokládám spíš za toho muzikanta, ale Láska hory přenáší je další moje písnička. Já si myslím, že jsem jedním z rekordmanů vlastně tady pěveckých, ke kolika filmům jsem naspíval písničku, ale většinu těch filmů jste vůbec v životě neviděli. Samozřejmě tvému humoru velmi rozumíme, ale o tom, jak film dopadne, v zásadě na začátku nemůže člověk moc vědět, na rozdíl od divadla, kde to lehce ovlivnit vlastně tu energii, to vyzařování, tu momentálnost může v zásadě nějakým způsobem jak si spojit i s těmi kolegy, to u filmu nemůžeš, takže jestli byly či nebyly úspěšné, si stejně, nebo tobě se líbily, mohl zjistit stejně až na konci, to si dopředu nevěděl, když si do čehokoliv šel, jaký to bude, že jo? Ale já to docela cítím, hele. Jo? To znamená, že jsi měl nějaký pocit a ten se ti... No, jako, já jsem třeba odešel, v několika projektech mě vlastně slíbili, to bude takovej český, vždycky řekli, jo. Pak jsme to začali zkoušet a už po 14 dnech jsem věděl, že to nebude ani takovej český Titanic, ani nic, že to bude hlavně trapný. A řekl jsem pak, nezlobte se, vy jste mě tady ukázali kus scénáře, teď už vím celý scénář, a to třeba, já nevím, český Narkos třeba to určitě nebude. A já teda odcházím, protože já bych se styděl v tom účinkovat, proto nejsem herec, protože tyhle věci nemůžu dělat. Ale jako já opravdu na té muzice miluji to, že tam mám tu svobodu zpívat si to, co mám rád. Obdivuji herce a myslím si, že chlap herec, to je úplně speciální kategorie, kterou obdivuji speciálně. A já obdivuji, že naším hostem byl David Kraus, že tak krásně vám zpíval, hrál a byl tu s námi, a vám, že jste dorazili. Díky a zase někdy příště. Naším dnešním hostem byl herec, zpěvák David Kraus. Děkuju. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.